Že teda žiju v Bostonu, to asi víte. Někdy se tomu říká Atheny Ameriky. Je tam ohromný počet univerzit a tak dále. A Harvard Square se považuje za takové jako centrum toho všeho vzdělávacího průmyslu. A nedokážu vám říct z hlavy, kolik tam bylo knihkupectví před 40 lety, když jsem tam přišel. Dneska tam je možná jedno. Ve městě, kde žiju já, asi 10 mil odtud, když jsme se tam přistěhovali v roce 88, tak tam taky byly 4 knihkupectví. Malinký město. A v těch každým byla nějaká společnost a život a lidi se tam scházeli a kupovali knihy samozřejmě a bavili se, potkávali se. A pak jedno za druhým mizelo, až nakonec zmizely úplně všechny. A teprve v tom okamžiku nějaká pohádkově bohatá a zjevně velmi dobrá osoba, anonymně, investovala hodně peněz a to čtvrtý, poslední zkrachovalý knihkupectví koupila a se ztrátou ho udržuje při životě, aby tam si stále lidi mohli kupovat knížky. Tady nikdo mě k tomu nenavedl, já to dělám úplně dobrovolně a já vím, že kážu k pěveckému sboru, jak se říká v americké angličtině, protože vy jste sami dobrovolně přišli do knihkupectví, takže vám to nemusím vysvětlovat. Ale my všichni máme povinnost nějakým způsobem tuhle kulturu udržovat. A kromě toho, mě nějak není dobře, tak já budu hodně pít. Kromě toho mě pan kolega požádal, abych řekl pár slov o tady té knize. Je to kniha, na které jsem pracoval dlouho, ale s ohromnou radostí, protože se mě mimo jiné podařilo s velkým počtem těch hlavních osobností se skutečně nejen poznat, ale i spřátelit. A někteří z nich se stali doslova přáteli na celý život a vždycky na ně budu vzpomínat co nejvřeleji. Byli to američtí diplomati, a taky tedy musím říct špioni, kteří pracovali v poválečné Praze mezi lety 45 až 1948. Tahle kniha zachycuje komplikovanou enklávu v českých dějinách. A je komplikovaná, protože to byla chvíle, kdy Česká republika nepatřila vůbec nikomu. Patřila doslova sama sobě. Já vím, že hodně Čechů, možná drtivá většina Čechů, si myslí, že osud poválečného Československa rozhodli, vždycky to oni, že jo, oni rozhodli. Rozhodli na Jaltě, nebo v Teheránu, nebo v Postupimi. Ale skutečnost je taková, že o poválečné politické orientaci Československa nikdo nerozhodoval za války. To se považovalo za celkem samozřejmou věc, že Československo, ta meziválečná demokracie, se prostě znovu postaví na svoje staré místo mezi demokraciemi Evropy. Jiné země v tom prostoru, těm skutečně někdo jejich politickou orientaci brutálně diktoval. A skutečně, zejména v Teheráně, Stalin naprosto jasně řekl prostě v Polsku to bude tak a tak. A Churchill a Roosevelt jako předstírali, že s ním budou o osud Polska trošku bojovat, ale věděli, že to je prostě prohraná záležitost. A Stalin a Rudá armáda byli tak důležití pro výsledek války, že nikdo ani v Británii, ani ve Spojených státech by si netroufl riskovat úspěšný konec války tím, že by, jak velmi cynicky řekl Churchill, riskoval konflikt se Stalinem kvůli 5 milionům čtverečních mil močálů. Jo? Tím myslel tu polovinu Polska, kterou Stalin ukradl a potom si to nechal ještě pojistit na Jaltě.
a v podstatě tam zůstali až do začátku 90. let. Tak právě v kontrastu s Polskem, v kontrastu s Maďarskem, s Balkánem, kde, jak známo, Churchill a Stalin si vyměňovali ten kus papíru, na němž psali procenta, kolik která země bude mít vliv v té a v té konkrétní zemi, tak v kontrastu tady s těmi zeměmi o osudu Československa skutečně nikdo nerozhodoval, nikdo ho nenadiktoval. A když nacismus byl poražen, tak poválečná politická orientace Československa byla v rukou našich rodičů. Zodpovědnost za to, co se stalo od roku 45 do roku 48, má přesně tahle generace. A tady právě bych chtěl začít se vzdalovat té knize, která už je pro mě v minulosti, a začít se spíš dívat na paralely mezi tím, co bylo tehdy a co je teď. A jestli tomu dobře rozumím, tak mám mluvit ještě tak asi 20 minut. Pan kolega mě slíbil, že mě bude ukazovat, jak čas běží. A já bych ale právě chtěl mluvit spíše krátce, protože jestli jsem schopen něčeho kreativního, tak bych to chtěl ukázat v nějaké diskuzi s vámi, v otázkách a v odpovědích, spíš než v nějaké přednášce. Tak tohle to chci prostě říct, že na rozdíl od ostatních zemí v tom prostoru mezi Německem a Ruskem, osud Československa nikdo nediktoval. Když se skutečně podíváte na text Teheránu, když se podíváte na text Jaltské dohody, a dneska to ne na komputeru, můžete vyhledávat konkrétní výrazy, konkrétní slova a zjistíte, že Československo tam prostě není vůbec ani zmíněno. Děsná hádka o Polsku, diskuze o Balkánu, o Maďarsku, vůbec nikdo nemluví o Československu. Ale česká politická reprezentace, a to nemluvím o lidech jako Slánský a celá tahle parta Gottwald a tak dále v Moskvě, kde kvůli pikle od samého počátku, jak tu zemi nějakým způsobem přikovat k tomu budoucímu sovětskému bloku. Mluvím o politické reprezentaci, demokratické reprezentaci, která byla v Londýně. A ta nebyla schopná se rozhodnout, kde to Československo vlastně chce sedět. Na téhle židli nebo na téhle židli. A tak prostě pobíhali zmateně z jedné strany na druhou a nikdo, ani Angličané, ani Američané nevěděli, co vlastně chtějí. Beneš a mladý Masaryk zmateně mluvili o tom, že poválečné Československo prý bude nějakým mostem mezi východem a západem. Most je proto, aby se po něm chodilo. Most není ornament. A když nějaká země je mostem, tak dřív nebo později jedna nebo druhá strana po tom mostě prostě přejde. A to podle mého názoru byla první příčina té katastrofy, k níž potom došlo v únoru 1948. Že česká politická reprezentace, a říkám to znovu, lidi jako lidi, kteří měli ty nejlepší demokratické základy, Beneš, Drtina, všichni tihle lidé, ti nebyli nikdy schopni jasně mluvit o tom, jaký je rozdíl mezi Západem a Východem. Nikdo si netroufnul říct, co vlastně obnášel Sovětský svaz. Nikdo si netroufnul říct, co to byly ty příšerné čistky, které v Rusku Stalin zahájil 36, 37, 38, 39. A myslím, že jenom Peroutka elegantně naznačoval, že to není všechno úplně normální, že se tam ti obžalovaní přiznávají k těm nejpříšernějším zločinům a ještě se u toho jakoby radují. To samo o sobě
lidem, kteří používali hlavu k myšlení, ukazovalo, že tohle není v pořádku. Ale v poválečné Praze si nikdo netroufl kritické slovo o Sovětském svazu říct. Proč? Protože než komunisté převzali moc v únoru 1948, než jejich milice a celá ta ozbrojená, celý ten ozbrojený komponent vlády převzal fyzicky moc, tak ještě předtím komunistická strana převzala kontrolu nad sférou hodnot. To bylo to první vítězství. Oni určovali, o čem se může mluvit, o čem se nemůže mluvit, co je dobře, co je špatně a co je naprosto mimo jakoukoliv kritiku. Západ byl v něčem dobrý, v něčem špatný. Sovětský svaz ideální. A kdo řekl cokoliv jinak, tak to byl morální vyvrhel. A pravděpodobně ho platili sudeťáci. A výsledkem bylo nejenom teda názorová zmatenost politické elity v Praze, Beneš, Masaryk a tak dále, ale ta korespondující nejednotnost nedostatek hodnotové orientace i v českém národě. Takže když k tomu převratu přišlo, tak vlastně to už nebyla ani žádná velká revoluce, protože se jenom legalizovalo to, co už de facto dlouhé měsíce ve skutečnosti fungovalo. Totiž to, že komunistická strana měla absolutní monopol na moc. Jak se taková věc mohla stát, když tam v Praze bylo americké velvyslanectví, britské velvyslanectví, celá řada dalších velkých demokracií? Jak je to možné, že ti všichni pasivně se na to dívali? Oni se na to dívali pasivně, protože jednak sami té nové situaci nerozuměli, a to je paralela, kterou bych chtěl zdůraznit ještě se současnou situací. Jednak té konkrétní situaci vůbec nerozuměli a nemohli v podstatě, protože to nikdo nezažil předtím. A jednak vlastně nechápali, co Češi sami chtějí. Protože oni nikdy neřekli, pomozte nám, abychom se ubránili. Já nevím, ve Finsku byly obrovské tlaky na to, aby Finsko se stalo součástí sovětského bloku. Ale celá řada Finů neustále říkala na Západě, pomozte nám, my se chceme ubránit. A Západ, když tohle slyšel, tak pomohl. Totéž dneska dělají Estonci a další baltské země. Neustále říkají, pojďte k nám. Musíte demonstrovat, že my jsme skutečně součástí NATO, který má projet pár nějakých transportérů a je kvůli tomu pomalu vládní krize. Ale proč byla Amerika tak pasivní, proč byla Amerika tak jakoby, jak jsem řekl, zmatená? No protože nikdo, když jak končila válka, nikdo nevěděl, jak se Stalin bude chovat. Nikdo nevěděl, jestli Stalin, což samozřejmě byl jeden z nejvíc obdivovaných lidí na téhle planetě na jaře 1945 a právem, protože to byl jeho Sovětský svaz, který z drtivé většiny se způsobil porážku nacismu. A nikdo nevěděl, jak tenhle člověk, Stalin, se postaví k tomu poválečnému míru. A ve Washingtonu byla celá řada schůzí odborníků na Rusko, odborníků na východní Evropu, a ti neustále se snažili přijít na nějaké nástroje, na nějaké metry, kterými by mohli měřit Stalinovo chování. A diskutovali o tom, jestli to by to mělo být například Polsko, což potom zamítli, protože že
Polsko nic dobrého nečeká, to bylo úplně evidentní. A tak se rozhodli, že vlastně takovým ukazatelem, jestli se Stalinem lze mírově soužívat, anebo jestli to bude po porážce nacismu nový zdroj nebezpečí pro Západ, že takovým ukazatelem bude Československo. A že Spojené státy budou bedlivě pozorovat, jak se Sovětský svaz chová konkrétně v Praze, protože Československo, na rozdíl od Poláků, kteří z Rusy byli vždycky na bojově, tak Češi udělali naprosto všechno proto, aby právě umožnili nějakou mírovou koexistenci. A když se to těm Čechům podaří, uzavřelo americké zahraniční ministerstvo, tak budeme vědět, že koexistence je možná. Ale pokud nakonec i Československo Stalin schramstne a zničí tam demokracii, tak budeme vědět, že koexistence se Stalinem možná není. A když potom došlo k pražskému převratu, tak reakce Spojených států, země, která dosud se zdálo v podstatě klimbala, nedělala téměř nic, 45, 46, 47. Najednou ta reakce byla ohromně evidentní. Spojené státy se podpořily úsilí pěti západoevropských zemí vytvořit obranný blok a o rok později, v roce 49, se Spojené státy k tomu bloku sami přidali spolu s Kanadou a to je začátek NATO. A od té doby žádná sovětská expanze se v Evropě nemohla konat. Ovšem, malý problém byl v tom, že cenou tady toho zjištění byl osud Československa. Protože Československo v té době už bylo na druhé straně. A tam právě bych chtěl bubnovat nějaké varování, že současná dnešní situace není tak úplně nepodobná. Spojené státy znovu jsou zmatené. Doufám, že se budeme bavit o panu Trumpovi. A chtěl bych právě ukázat prostě, jak ten sám fenomén Trump je ukázkou zmatenosti americké veřejnosti. A to, jak se Trump chová v Bílém domě, teď vlastně, když mluvíme, tak ministr spravedlnosti je vyšetřován senátní komisí. Tam teď probíhá obrovské drama ve Washingtonu. To je ukázka toho, že Amerika je prostě teď znovu, tak jako byla hned po válce, nejistá, rozdělená, neví, co si myslet. V jednu chvíli Trump říká, že článek 5. dohody NATO nebo smlouvy NATO možná ani neplatí, že záleží na tom, jestli ten člen zaplatil členské příspěvky a když nezaplatil členské příspěvky, tak ho nikdo bránit nebude. A jinde zase říká, že článek 5 je absolutní jistota a že se na to všichni můžou spolehnout, ale já myslím, že už ani on sám vlastně neví, co si myslí. A právě na to bych chtěl, abychom se my tady kolektivně soustředili. Že ta jistota, která kdysi bývala ve Spojených státech, ta jistota, kterou ještě před několika lety byl prezident Obama, nevím už teď, jestli mluvil ve Varšavě nebo v Estonsku, v jedné z těch dvou zemí, ale řekl, že obrana Tallinnu, asi se řekne, ne, a obrana Varšavy je z hlediska Spojených států totéž jako obrana Paříže nebo Kopenhagen. Teď už nevím, jaký města zmínil, ale prostě řekl úplně jednoznačně, prostě východní Evropa je součást NATO a Spojené státy absolutně budou garantovat, že tady nedojde k nějakému revanšismu. To dnes už neplatí. A co je ještě horší, je to rozdělení české veřejnosti. Ta stejná nejistota,
která byla v poválečné Praze, v poválečném Československu. Ta stejná představa, že vlastně nemáme žádného spojence, že nemůžeme vlastně vůbec nikomu věřit a že Rusko, Trump, Amerika, to všechno je jedno a totéž, nic není černý, nic není bílý, je to jen taková nějaká nudná šeť a nelze vlastně vůbec ničemu věřit. A to myslím, že je hrubá chyba. To je cesta do pekel, protože to je ztráta hodnot, to je ztráta víry. Potom člověk, když prostě nemá, je jednoduché najít něco, co můžete nenávidět, ale je mnohem těžší najít něco, co skutečně milujete v politice. A za co jste ochotni bojovat? A za co tady by lidi bojovali, když čtu české noviny nebo česká média vůbec, tak tam nenacházím v podstatě nic jiného než příšerné nadávky na Evropskou unii, to je banda naprosto nekompetentních, skorumpovaných zločinců, kteří nám sem chtějí vnutit šaria nebo sekání rukou nebo zahalování tváří žen a podobně. Když tohle je náš přístup k Západu, jak můžeme být západní zemí? Jak můžeme bojovat o svou identitu, když vlastně nevíme, jaká je? A jakou bychom chtěli, aby ta naše identita byla? V tom právě si musíme nejdřív udělat jasno. A já se opakuju, já to vím, ale já myslím, že cesta k únoru 48 začala přesně tímhle rozmělněním hodnot. Že prostě všichni nenáviděli Hitlera, což je naprosto racionální a v pořádku. Tam bylo hodně co nenávidět. Ale nikdo nevěděl, co milovat nebo za co bojovat. A já myslím, že to je dneska velmi podobná situace. Ale já bych skončil tady a můžeme se začít bavit. Prosím. Pane profesore, mám k tomu ale bude jednu takovou otázku, která se právě týká přesně toho okamžiku, který možná nastal po roce 45, po tom, co skončila druhá světová válka. Spousta lidí si určitě musela velmi dobře pamatovat na okamžik, kdy naše vláda žádala ty zpřátelené země, tedy Francii a Anglii, o pomoc a vlastně se jí té pomoci nedostalo. Dokonce já jsem nedávno slyšel věc, kterou nemám ověřenou, strašně mě to zajímá, jestli jste to neslyšel vy, že dokonce anglická vláda řekla, že pokud bychom nepřistoupili na ty podmínky, tak oni budou velmi tvrdě vystupovat vůči nám staty vojensky. To je fakt něco, co jsem do dneška nikdy neslyšel, nedávno to někde padlo. Nebyl to ten okamžik, který znejistil lidi, aby potom nevěděli teda, na čí stranu se připojit? Jo. To je naprosto správná otázka, úplně racionální, ale má jednu takovou malou chybu. A to je představa, že za obranu tohoto státu byla zodpovědná Francie s Velkou Británií. Za obranu tohoto státu jsme byli zodpovědní my. My jsme zbalili fidlátka a šli domů. My jsme to udělali. A s tím břemenem vědomí, že jsme zbalili fidlátka a šli domů, žijeme po generace dál. To, že Francie zradila, bych vlastně ani nemusel dávat do úvozovek, protože skutečně existovala platná smlouva z roku 1925, podle níž Francie měla závazek poskytnout Československu vojenskou pomoc v případě nevyprovokovaného konfliktu s Německem. Anglie takový závazek vůbec neměla. Anglie v tom nehrála vůbec žádnou roli. A musím vám říct, že přesně jako vy a jako 99 všech ostatních normálních Čechů, možná Čechů a Slováků, já jsem prožil celý život tím, že jsem nenáviděl ty Francouze a Angličany, kteří si v Mnichově podávali ruku s Hitlerem.
ale čím jsem teď starší, doufám, že mě nebudete citovat, ale čím víc jsem starší, tím víc těm lidem rozumím. A rozumím jim především proto, protože lidi, jako byl Chamberlain, to byli skutečně pevně věřící křesťani, kteří osobně zažili příšernou válku před pár lety. My tomu teď říkáme první, tehdy se tomu říkalo velká. A oni měli pocit, že jejich morální a politickou povinností je udělat všechno pro to, aby se vyhnuli opakování té katastrofy. Samozřejmě appeasement je byla totálně špatná politika vůči Hitlerovi. To dneska to ví každé malé dítě. Ale na podzim 1938 to nebylo tak evidentní. Ale abych se opakoval, to hlavní břemeno je na našich ramenou. A řekl bych taky, že Francouzům a Angličanům jsme to umožnili takovým vachrlatým chováním, protože nezapomeňte, že my už jsme přijmuli, myslím, že 21. září, to, čemu potom Beneš říkal anglo-francouzský diktát. Češi prostě to přijmuli oficiálně. Takže Mnichov byl potom už jen potvrzením toho, co Beneš přijmul už v roce 21. září 1938. A vy jste říkal, že budete mě pomáhat a lidi burcovat, aby... Já myslím, že nebude třeba burcovat. Tamhle se zvedá ruka a hned za ní další. Mě zajímá, proč jako Češi trpějí tím syndromem, že furt na někoho ukazují, že za to může ten a za to může ne. Proč vlastně ve ostatních státech je tam dost něco s tím dělat a v nás to není? Kde se to jako vzalo? Nevím. Nevím, ale je to říkáte naprosto správně. My máme neustále představu, že oni o nás rozhodují. To přece je známá fráze o Mnichovu, o nás bez nás. A my si myslíme, že teda o nás bez nás 1938, o nás bez nás 1948, o nás bez nás 1968, o nás bez nás 1989 a o nás bez nás ad infinitum do budoucnosti. Ale kde je ta národní vůle? Kde je ten národ, který promluví a řekne, tohle chceme? Myslím, že byste měla. Dobrý večer, pane profesore, já se chci zeptat, když jsme tady začali o Mnichovu. Já sice na jednu stranu naprosto souhlasím s tím, že to ubralo na tom jako sebevědomí obyvatel v Československu nebo v českých zemích, ale v té době nebyla by to v podstatě jako celostátní sebevražda? V té době nebyla ani Británie, ani nikdo vlastně, nejenom, že nám nebyli ochotní pomoct. To je na jednu stranu v pořádku. Oni by nepomohli prostě. No. To je naše zodpovědnost. No. Ale na druhou stranu, když si vezmu naše rozměry a když si vezmu, čím prošlo Polsko za druhé světové války proti Německu, s početně naprosto jinými možnostmi, existovali bychom dneska, kdybychom se začali intenzivně? No to jsou přesně tyhle racionální české otázky, které si racionální Češi kladou a proto to pražské povstání vypuklo 5. května 1945, ale tragicky varšavské povstání vypuklo 1. srpna 1944, trvalo 63 dní a padlo tam víc lidí, to bych chtěl potrhnout, padlo tam víc lidí než Nagasaki a Hiroshima dohromady. A dneska potom ani pes neštěkne. Skoro 250 000 lidí tam padlo za těch 63 dní. A já jsem celý život prošel tím, že jsem ohromně miloval Poláky. Právě jsem obdivoval tohle fanfaronské jdeme bojovat. Šabu v dvoň, říkají Poláci. A Poláci dneska, ta mladá polská generace, jezdí do Prahy a říká, to je krása. Vy jste takový chytrý lidi. Vy jste to tak nádherně jako si zajistili, že jo, tady ty
paláce středověký a ty nádherné katedrály. Podívejte se na ten náš nový svět, všechno postavený v 50. 60. letech. Že jo? A oni nechápou, že já právě miluju to fanfaronství jejich. Jo? Ale zase oni toho fanfaronství mají až po krk a chtěli by jakoby normální život. Přesně tak, jak racionálně naznačujete. To je ohromně složitá věc. To nebylo jednoduché dilema ani 38, ani 48 a tak dále. Proto Beneš dvakrát prostě zbalil a odešel ze scény. Že? Tady vzadu a pak pán. Tomu fanfaronství polskému nesmíme zapomenout na to, že ve 34. roce se silně Poláci zasloužili o to, že kolektivní bezpečnost v Evropě skončila fiaskem a Francie byla zatlačena do defenzívy. Ale vůbec ještě k tomu Mnichovu bych si dovolil říct. Vy jste na začátku řekl důležitou věc, totiž, že nás nikdo do ničeho netlačil a že se předpokládalo jaksi, že se Československo vrátí do té demokratické západní sféry, tak jak to bylo před válkou. Já si myslím, že to je v současné době jeden z úhlů pohledu vůbec na druhou světovou válku. Že prostě tady bylo nějaké 6 milionů Židů, 4 miliony Poláků, 20 milionů mrtvých v Sovětském svazu, ale nad tím se mávne rukou, to prostě hold tak bylo, no je to, stalo, vrátíme se tam, kde jsme byli před válkou. Ale právě Beneš s Masarykem si byli vědomi i katastrofy, kterou ten Mnichov přines, že totiž Československo se nedalo bránit jenom vojensky, ale především diplomaticky. A tak potom v 45. roce hledali cestu, jak to udělat asi nějak jinak, že jo. Že se to nepovedlo, jak se to nepovedlo. No a myslím si, že když říkáte, že čím dál víc chápete Chamberlaina, tak mně se zdá, že čím dál víc chápu Masaryka a Beneše. A to jsou dvě strany stejné mince, že? Protože výsledek, ta mince se jmenuje Mnichov, že? No. A velice rychlá poznámka, jestli myslíte tím rokem 34 to prohlášení o nevměšování mezi Polskem a Německem, to jste mysleli. Já myslím, že hlavním problémem bylo Locarno. Kdy to je Locarno? 1925. Že jo? A v Locarno je právě ta mezinárodní dohoda, kde Německo se zavázalo, že jeho hranice s Francií a s Belgií jsou konečné a že tam nemá žádné revizionistické nároky. Německo proti Francii, Německo proti Belgii, ale Německo totéž neřeklo vůči Polsku a vůči Československu. Tam je právě začátek krachu a kolektivní bezpečnosti, protože se nikdy nepodařilo najít východní Locarno. No, to je jen taková poznámka. Tady byl dotaz. Já se zeptat na ty Spojené státy, jestli víte, proč oni vyklízejí tu pozici číslo jedna tý světový velmoci, proč dohody rušejí, vztahují se ze všech možných pozic, co z toho jako mají teda vlastně? No víte, vy kladete tu otázku, jako by existovala nějaká entita, která se jmenuje Spojené státy. A Spojené státy, jak víte, je jednak 300 milionů lidí. Jednak je to prezident Spojených států, pak jsou to americké soudy, americký kongres, pak jsou to lidi, kteří volili Trumpa, pak jsou to lidi, kteří nenávidí Trumpa a nikdy by ho nevolili. A tohle všechno dáváme tomu jednu nálepku. Říkáte, Spojené státy vyklízí, Spojené státy dělají XY, ale dělají to. Ale chápu naprosto, co říkáte, protože pokud se podíváme na pana Trumpa, spíš tedy než na Spojené státy, tak vidíme, že Trump napadá instituce, které Spojené státy v poválečné Evropě sami vytvořily. To právě bych chtěl, abychom se nad tím zamysleli. Jak jsem řekl, pražský převrat v roce 1948 byl jedním z hlavních motivů vzniku organizace NATO. Od té doby Spojené státy vlastními penězi a vlastními životy
garantovali stabilitu Evropy, která byla rozdělená samozřejmě na východní a západní. Kromě toho Spojené státy v ekonomickém poli v západní Evropě alespoň prosazovali princip volného obchodování. Naučili se z ekonomické krize, kterou Spojené státy zažily v roce 1929 a potom až do Pearl Harbor, se naučili, že hlavní věcí, která krizi ještě zhoršuje, je vystavovat bariéry v obchodní anebo tarify. A že naopak řešením je co nejvolnější tok zboží, peněz a tak dále. A tuhle lekci právě přinesly Spojené státy do poválečné Evropy, kde Německo v roce 45, 46, 47 na hraně hladu, Vídeň třeba, podívejte se na poválečné filmy z Vídně, jo, tam prostě byla zima a hlad a začátkem 60. let ekonomický zázrak. To z velké části byl Marshallův plán, ale i další věci a hlavně ta americká víra ve volné podnikání a podobně. A poslední věc, jsou to Spojené státy, kdo do poválečného světa a politického prostoru přinesl koncept lidských práv, který tak zásadním způsobem změnil situaci ve východní Evropě, když po podepsání Helsinské dohody v tom takzvaném třetím koši byl nejzásadnější akcent právě na lidská práva. A vždycky byl strach během studené války, že Rusko bude napadat tyhle ty struktury obrané, ekonomické, anebo tyhle ty eticko-morální. A teď se ukázalo, že Rusko nemusí vůbec nic dělat, protože je to pan Trump, kdo tyhle ty struktury napadá. A to je ta, za mého dětství jsme tomu říkali, makačka na bednu. Tohle nejsem schopen pochopit. Proč oficiální Bílý dům relativizuje NATO? Proč Bílý dům se staví proti ekonomickým hodnotám, dohodám, které jsou už vyjednány, anebo ty, které téměř už by byly vyjednány, jako dohoda transatlantická mezi Spojenými státy a Evropou. A tu TTIP z Asii to už zrušil úplně. To prostě nedává smysl. A když se podíváme na tu eticko-morální hodnotu, tak vidíte, kdo jsou ti kamarádičci, které obdivuje. Putin, ten pán z Venezuely, ten pán z Filipíns, ten pán z Turecka. Jo, všichni tyhle ty prostě autoritářský typy, pro který lidský práva v podstatě jsou takovou malou nepříjemností, kterou takhle on to odkopne a jde dál. Že? A takhle Spojené státy se nestaly tím, čím Spojené státy byly až do příchodu pana Trumpa do Bílého domu. Já bych se chtěla zeptat, když jste začal se současným s Putinem. Vidíte nějaké paralely mezi třeba Stalinem, Putinem a mezi těmi politiky nebo představiteli v poválečné Evropě a dneska? Tak určitě Putin není Stalin. Putin není ani Stalin, ani Hitler. Tohle je úplně nová situace. Komunismus neexistuje a komunismus nemůže existovat, protože komunismus byl nejenom velkoruský šovinismus, ale hlavně ta marxisticko-leninská ideologie, která mu dávala tu představu, že vítězství komunismu bylo nevyhnutelné. Vy jste všichni příliš mladí, na rozdíl ode mě. Já si pamatuju, že tady prostě se věřilo, že ať se Západ staví na hlavu tak nebo onak, tak prostě komunismus vítězí, protože to je vědecky prokázáno, nebo je tam to jako to inevitability, je to anglické slovo, jo? Ta nezbytnost toho, že prostě ať děláte, co děláte, tak prostě dějiny jdou nějakým směrem. Jo? A to Rusko nemá tohle. A nikdy mít nebude.
A proto nevidím vůbec nebezpečí, že by Putin byl něco jako Hitler, nebo že by byl něco jako Stalin. Protože oba dva, Hitler i Stalin, měli vlastně něco společného, úplně zásadně. A to byla víra, že existoval nějaký bod v budoucnu, za jehož dosažení mělo cenu zavraždit třeba i miliony lidí. Jo, pro Stalina to byl komunismus, pro Hitlera to byla nová Evropa. Nikdy jsem nechápal teda, co tím myslel, ale prostě nová Evropa. A Putin ale nemá tohleto. Jo? On nemá tenhle jako teleologický přístup k dějinám. On nemá nějaký bod v budoucnu, k němuž se chce dopracovat. On se jako celá řada jiných ruských reformátorů před ním, od Petra Velikého, Kateřinu a podobně, Gorbačova samozřejmě, pokusil nějakým způsobem dohnat Západ. A stejně jako všichni jeho předchůdci se mu to absolutně nepodařilo. A proto, když prostě máte dvě entity, které spolu souvisí i soutěží, a ta, která to prohrála, není schopná se dostat na úroveň té vyšší, tak potom vlastně zbývá jediná možnost. A to je tuhle tu vítězící stáhnout na vlastní rovinu. A proto jeho hlavním cílem je rozbití Evropské unie a zeslabení nebo dokonce rozbití NATO. Protože to je to, co způsobuje, že Evropa je mnohem bohatší, mnohem svobodnější a z pohledu každého normálního Rusa, včetně oligarchů, je mnohem víc žádost, teď desirable, že prostě je mnohem lepší žít tam, než tam. Jo? Proč všichni ti oligarchové žijí v Londýně? Nebo v Kalifornii? Nebo proč nežijou někde ve Sverdlovsku? A vzpomínám si, že v loni já jsem mluvil o centralitě, o úplně zásadním významu paktu Stalina s Hitlerem. A jak tenhle pakt ze srpna 1939 poznamenal Evropu vlastně na desítky let dopředu. A někdo mě říkal, to je všechno hezké, Stalin s Hitlerem. A řekněme teda, říkala ta žena, která se mě ptala, dobrá, uznám tedy, že například Putin by mohl být někdo jako Stalin, ale kde máte toho Hitlera? A já jsem jí na to řekl, že ta otázka samotná je jakoby otázka z 20. století, protože dneska už nemusíme mít Hitlera. Dneska toho Hitlera máme sami v sobě. My jsme tím hlavním nepřítelem sebe sama. Naše nejistota, náš nedostatek jistoty, co se týče hodnot, je tím hlavním problémem. Není nějaká vnější komplikovaná konspirace. Hlavním problémem jsme my. Vlastně je to pokračování roku 1938. Pane profesore, já bych se chtěla zeptat, vy jste tady hovořil právě o tom, že ta česká společnost je v dnešní době rozdělená. A hovořilo se také o tom, že Putin tedy jednu z jeho největších cílů je rozbít Evropskou unii a oslabit NATO. Já bych se chtěla zeptat, v poslední době se dost hovoří o ruské šíření dezinformací ze strany Ruska, šíření propagandy ze strany Ruska. Já bych se chtěla zeptat, jestli tyto vlivy, pokud tedy jsou, jakože pravděpodobně jsou, jaký mají vliv i právě na Českou republiku. A pokud ne, tak proč je tedy ta česká společnost rozdělená tak, jak je? No, jste ohromně hodná, že mě tuhle otázku kladete. Je to výborná otázka. Já se obávám, že prostě pro vás nemám odpovědi. Já skoro bych si chtěl kleknout a sepnout ruce a dívat se nahoru k nebi a říct, pane Bože, řekni mi, jak je tohle možný. Já nejsem schopen tohle pochopit. Jo? Začněme jenom okupací Krymu.
Vzpomínám si, že přišla okupace Krymu a britská reakce, francouzská reakce, německá reakce, okamžitá, totálně negativní a mluvení o sankcích. Zatím k sankcím ještě nedošlo a byli tam disidenti, jako například Nizozemí, ale to odmítnutí bylo naprosto radikální. Pan Klaus říkal, co se Krymu týče, 100% vina je na straně Západu. Ne 80-20, 90-10, 100%. Západ tuhle krizi sám způsobil, Západ se tam montoval, manipuloval. Přesně opak je pravda, co se Ukrajiny týče. Západ nedělal vůbec nic 20 let. Předstíral, že ta země neexistuje. A víceméně choval se podle toho, jako by Ukrajina byla nějak právem v silovém poli Ruska. Přichází tedy okupace Krymu a pan Klaus říká jednak totální vina Západu a jednak říká, tohle vlastně není vůbec žádná krize, protože drtivá většina lidí na Krymu jsou Rusové. A Rusové chtějí žít v Rusku, chtějí mluvit rusky, chtějí být okolo Rusů. Prostě Krym je součástí Ruska. A já jsem právě tehdy chtěl poprvé kleknout na kolena a říkat, pane Bože, jak tohle můžeš dopustit? Protože, že tohle uslyším od Čecha, mě připadalo úplně fantastický. Protože přesně takhle vysvětlovali nacisti Anschluss Rakouska. Říkali, proč ty Češi, Poláci, Francouzi, Angličani dělají takový velký šachy okolo Anschlussu Rakouska. Teď ty Rakušáci nejsou žádní Rakušáci, to jsou všechno Němci. Tam všichni mluví německy a podívejte, tady máme fotografie. Všichni tam vítají Hitlera s tou nataženou paží. Tak prostě se vrátili normálně do říše, všechno je v pořádku. Češi, ne, vůbec se tím nenervujte, to se vás vůbec netýká. Dokonce si zavolali českého vyslance, jmenoval se Mastný, a řekli mu, to je jenom Familienangelegenheit. To je událost v jedné rodině. Do toho se vůbec prostě nestrkejte nos. To je událost v jedné rodině. A přesně tohle byla Klausova věta o Krymu. Potom přišlo samozřejmě na východní Ukrajinu a tam pan prezident Zeman říkal, že tam vůbec nejsou dokonce ani ruský vojáci. A švédský ministerský předseda mu říká, jak taková blbost vám může vůbec přejít přes rty. A jak takovou blbost můžete říkat? A on říká, no tak mě to říkal ministr Lavrov. A já mu věřím. A ten švédský ministerský předseda mu říká, a má Česká republika nějakou zpravodajskou službu? Čili tohle jsou otázky, které si všichni klademe, ale nikdo neví, jak na to odpovědět. Jak je to možné? Jako kdyby nějaký pán ze západní Virginie se k tomu postavil takhle, tak bych se vůbec nedivil. Nebo v Arkansas, nebo v jižní Dakotě. Ten prostě nemá ponětí o tom, jestli Krym je tak nebo onak. Ale že český inteligentní člověk řekne, že Krym je prostě legitimně ruský, protože tam lidi mluví rusky, teď jsme v Liberci. To ztrácím čas přece. Prosím. Já bych si teda dovolil na to nabídnout odpověď, moje osobní odpověď, a to je ta, že prostě Klaus se Zemanem vždycky byly na Putinově výplatní pásce. Přesně, a prostě jednoznačně šířejí, to přejímají jeho propagandu. To je samozřejmě to nemám podložený, ale vždycky všechno jejich chování to posvědčovalo. Tohle je samozřejmě velice provokativní čtení situace, nedoložená a nedoložitelná. A dokonce bych velmi pochyboval o nějaké výplatní pásce, tak to by bylo příliš primitivní. Ne z hlediska těch příjemců, ale z hlediska těch dárců.
Já myslím, že oni mají jiný takový cestičky, že jo. Ale ta jako to, že je tu prostě souznění, to nelze ignorovat. Já si vzpomínám, kdy prezident Klaus přišel s teorií, že hlavní příčinou všeho zla je homosexualismus. Jo, prostě najednou zčista jasná, všechno byl homosexualismus. Jo? A on teda není sice proti homosexuálům, ale on je rozhodně proti homosexualismu. A on je taky proti environmentalismu, a on je taky proti human rightismu, a ještě asi 5-6 dalším takovým slovům, který jsem našel na jeho webové stránce. Já si to nevymýšlím, on to má na své webové stránce. Prostě tam jako on říká, že prostě Brusel nám nutí tyhle nové izmy, a jeden je environmentalismus, human rightismus, homosexualismus a tak dále. Že jo. A pár měsíců na to, co přišel s tímhle výrazem homosexualismus, najednou zčista jasná pan prezident Putin začal říkat v podstatě to tež. Říká, Rusko je ostrůvek čistoty a okolo Ruska samý moře špinavý a plný žraloků. A ty žraloci mají různý jména. A jeden z nich je homosexualismus. A druhý je environmentalismus. Nebo třetí je Navalny, human rightismus. Jo? Všichni prostě tyhle nepřátelé jsou žraloci, takový ty, co mají takhle ta ploutek kouká z vody a tam bylo napsané to jméno. Že jo? A to mě poprvé napadlo, že některá tahle témata Klaus a Zeman jakoby anticipují. Že je nejdřív ve veřejném prostoru oprobují a teprve potom s tím přijde Kreml. Tady byly dva dotazy, tak nejdřív zkusíme vpravo. Dobrý den, pane profesore, Ondřej Sehnoutka. Vy jste tady na začátku mluvil o rozmělňování hodnot v Československu před rokem 1948 a varoval jste před podobnou událostí nyní. Já bych si chtěl zeptat, jestli nevidíte trochu paralelu ve Spojených státech teďka s nástupem Donalda Trumpa a jeho možným vlivem na to rozmělňování hodnot právě ve Spojených státech. A jestli si nemyslíte, že třeba právě Donald Trump může posouvat tuhletu laťku výš a výš postupně a třeba i v kontextu voleb do Senátu a republikánské strany, jestli ta strana není vlastně tlačena trochu těmi Trumpovými voliči, aby s ním v podstatě souzněla. Jestli ta laťka není posouvána i na té úrovni senátní. Tak samozřejmě, že je posouvána na úrovni senátní. To vidíme každý den, kdy lidi jako McCain nebo Lindsey Graham, tyhle ty pilíře republikánské strany, to jsou lidi konzervativní až na půdu, ale zároveň absolutní americký vlastenci. Lindsey Graham je plukovník letectva. McCain byl samozřejmě sestřelen ve Vietnamu a mučili ho příšerným způsobem 5 let. Má rozlámanou ruku na několikrát a podobně. Tohle jsou ohromní vlastenci, který prostě nechápou, co ten Trump dělá. Ale oni zároveň vědí, stejně jako to víte vy, že v roce 2018 budou volby. A oni nevědí, jak ta republikánská strana té volby má přežít, když jejich prezident jim v tom Bílém domě dělá takovejhle virvál. A oni prostě se snaží nějakým způsobem najít nějaký modus vivendi s tímhle člověkem. A proto právě já myslím, že na tady těch dvou osobách bude záviset vůbec nejvíc, co se stane s Trumpem. Protože kdyby tihle dva nad ním měli zlomit hůl, a včera už řekl McCain, že z hlediska pověsti Spojených států byl Obama lepší než Trump. To řekl McCain včera. Jo? Tak to je první signál něčeho, co by mohlo znamenat impeachment pro pana prezidenta, protože kdyby tyhle dva měli nad ním zlomit hůl, tak je konec.
protože tam je prostě obstruction of justice. Že jo? Tam prostě, když si vezmete ředitele FBI takhle stranou a řeknete mu, hele, jen tak mezi náma, co se toho vyšetřování Flynna týče, to nebude tak horký, viď? Jo? Tomu se říká obstruction of justice, to je stát v cestě legálnímu vyšetřování. No a to zjevně se stalo. A americká ústava mluví o tom, že jsou dva důvody pro to, aby prezident ztratil úřad. První se jmenuje high crimes a ten druhý se jmenuje misdemeanors. A je na to prostě spousta různých právnických teorií. Ale třeba prezident Clinton byl impeached. Jo? On sice zůstal v úřadě, protože Senát ten jeho impeachment nepotvrdil, protože demokrati tam měli většinu. Ale ta nižší komora ho skutečně impeached, protože lhal pod přísahou. Čili i jenom lhaní pod přísahou znamenalo, že ten prezident byl impeached. Jo? A když by republikáni měli povolit nějaký jako teda diskuzi stran Trumpova zasahování do vyšetřování generála Flynna, tak to by byl konec. Čili určitě máte samozřejmě pravdu, že prostě americká společnost svou rozděleností tlačí na republikánskou stranu, která po těch 8 letech se zoufale snažila vrátit do Bílého domu, což je naprosto v pořádku, naprosto přirozený takový rytmus americké politiky. Když se podíváte na americké dějiny, tak zjistíte, že je velice málo případů, že jedna strana, která měla 2 volební období v Bílém domě, se tam vrátila s novým prezidentem. To se stalo po Reagan a potom Bush starší. Jo? A nechtěl bych se hádat, kolik takových příkladů je. Určitě nějaký ještě budou, ale tohle je jediný, který já si pamatuju. Že byly 2 termíny jako pro republikány a tu třetí volbu zase vyhráli republikáni. Normální rytmus je, že po 2 volebních obdobích se tam vrací nová strana. Čili tohle bylo naprosto normální, že republikáni toužili vyhrát, ale problém byl, s kým vyhráli. Že? Tady byla nějaká ruka vlevo před tím, když se ptal pánka červený, tak nevím, jestli ta otázka ještě trvá. Jo, já jsem se taky hlásil. To byl možná ty. Tak. No tak, mám ten společný nádherný večer, asi nějak tak v polovině nebo za polovinu, čemu šlutuju. Zazněly věci radikálně pravdivé a já jsem rád, že jsem zaspadl v hrdě svý kopal někam jít. Já tomu chci říct jenom několik poznámek, pač se vším souhlasím. Myslím, že jsme nepotřebovali slyšet byť v tom malém kruhu nic tak jako to, čemu jsme naslouchali. První moje poznámka je, bavíme se o věcech, o kterých v Čechách stále není ještě povědomí, až by mohlo být. Ale jak vidíme, 28 let nic neznamená. Je to všem, co jsme ztratili. Snad ještě bych se pak vyjádřil tomu, proč. Já chci taky mít jednu poznámku, když jsme hledali, jak je možné, že ta hodnotová rozměněnost v Československu a v Česku teďka. Taková, tak chci jen připomenout, že Američané se zastavili na té demarkační čáře, když končila druhá válka. Ale Rusové šli od Dukly, když nepočítám ty, které šli z Krušnohora. A nešli jenom tou tankovou přesilou, tím obdivuhodným drivem, který se naučili na velky, ale za nimi šlo GRU, šlo NKVD. Šli specialisti na zakládání komunistických buněk. A zpravodajci tam zanechali svoji stavu. A já mám jednu smůlu, že při svém humanitním vzdělání jsem ve federálním shromáždění prověřoval vojenskou kontrarozvědku a u Václava Havla potom jsem byl tím, kdo přenášel mi zpravodajské informace. A vím, že to bylo velmi, velmi složité, že jsem slyšel věci, které bych nerad držím v paměti. Ale tenhle tady má zkušenost, že teda oni tady zapustili hlubokou pozemu, že tady když pice nechali, tak to je jednou z odpovědí, proč se to tak dařilo. Únor už byl jenom dohra.
To se všechno přepravovalo v Moskvě a pak během ty vítězní cesty. Tak to je jenom jedna moje zmínka, že tady to bylo připraveno tím dlouhým válečným pochodem, pak Čechoslované nedovedou nic tak, jako dělat pátý kolony a zpravodajský sítě. Protože jejich ekonomika je slabá. A jak to viděl Stalin, takový dneska výborně, ten bystrej, neříkám inteligentní, zpravodaj s Putin, který mě to inkolám, na, myslím, že to byla region strast. Co mě děsí, a pana profesora jste taky a vás taky, že všechny ty průzkumy veřejného mění vyznělají tak děsí. A tak je tady opravdu otázka, co si zasloužíme a co ne. Vždyť jsme toho prožili hodně s ním. Když je tady pamatuju přece na krematoriu, když fotografovali tu pietu za ty naše mrtvé tady. Ale Bílá kniha proti Kondarovce tam napsala, že Liberčané vítají internacionální pomoc vlašovských vojsk. A to je furt dál, to je pořád dokola. A já se nestačím divit, kde moji přátelé, slušní, vzdělaní lidé se dneska objevují. Když povstal Trump, říká, že ono z toho něco bude. Ono to bude něco, to není jen tak. A vůbec jim nevadilo, že urážel, lhal a tupil všecko, co dělalo euroatlantickou společnost Cilu. Teď přeskočím tomu druhému, co chci říct. Ty hodnoty, tady to zaznělo moc krát. Pomalu každý, kdo promluvil, tak nějakým způsobem se opřel o ty hodnoty. Tak opravdu těžko říct, kde jsme je potratili, ty hodnoty. A jestli v nás vůbec byly. Při tom hledání historicko-filozofickém, teoretickém, se dostáváme někdy až k tomu, té protireformaci. Ať už tedy pravda husitství byla jakákoliv a na ním se nelíbí. Tak tam to možná nějak začalo, pak je 300 let po Habsburcích, pak jsme neměli svou šlechtu. A pak jsme se dostali do takových zmatených záležitostí, které hrály proti nám, že tedy opravdu ta Francie nás zradila. A teď se objevala ta slovanská písnička. I když carismus byl něco příšerného a vůbec neměl se slovanstvím co dělat. A jsou to určitě ty hodnoty. A není tak důležité, i když taky, jaké máme vůdce. Ale je hrozně důležité, jaké hodnoty vyznáváme a jestli máme stojíme. A to se neděje. To se neděje, takové rozdíl tady nesmí vlastně smysl. Moc vám děkuju, pane kolego. Moc vám děkuju za ten projev, který jste měl. Máte naprosto pravdu. Jenom rychlou poznámku k tomu. V roce 2016 se lexikografové z anglicky mluvících zemí sešli a rozhodli se, že slovem roku bude slovo post-truth, jako popravdivé, jo, popravdivá, to je adjektivum, já nevím, jak to přeložit, post-truth, jo, že prostě pravda už neexistuje. Jo. A proč přišli na to, že post-truth je slovem roku? No, protože právě uběhl politický boj o vítězství mezi republikány a demokraty, a existuje profesionální organizace, která prohlášení politiků pečlivě studuje, analyzuje a zjišťuje, která z nich jsou pravdivá a která nejsou. A dělají to ohromně sofistikovaně. Vyhráli za to Pulitzerovu cenu. A každý je může najít. Jmenuje se to politicofact.com. A tyhle ti novináři z politicofact.com zjistili, že Trump jako kandidát do Bílého domu v 69% lhal, totálně lhal, nebo pants on fire lhal. No, pants on fire je, že vám hořej kaťata. Jo? To je prostě, když říkáte, já nevím, země je kulatá, nebo země je placatá, nebo něco prostě, co je úplně v rozporu s empirickou realitou. Jo? 69% lhal, totálně lhal a hořící kalhoty lhal.
Jo? A mluvil téměř pravdu nebo pravdu v 19%. Ale tím se v podstatě jenom Spojené státy dostaly na úroveň pana Putina, ale což je ještě depresivnější, dokonce i v Británii, teď vidíte kulturu lhaní v politickém prostoru, která nikoho nešokuje. Tak třeba ten Brexit například. Brexit, já nejsem žádný velký odborník na Británii, ale mám úzký kamarády, kteří nedělají nic jiného, než že studují britskou politickou scénu. A ti mě všichni říkají, že důvod, proč ti Brexiteers vyhráli, byl v podstatě zredukovatelný na jednu kampaň. A to byly obrovský plakáty, které byly na autobusech po celé zemi. A na těch autobusech bylo napsáno, Velká Británie posílá 350 milionů týdně do Bruselu. A menším písmem bylo, nebylo by lepší ty peníze investovat do našeho národního pojištění. V okamžiku, kdy tady s tím číslem přišli, to znamená 50 milionů denně, to je suma peněz. Jo? V okamžiku, kdy tady s tím číslem přišli, tak oficiální anglický statistický úřad řekl, to je nesmysl. To číslo je naprosto falešný. A po těch volbách novináři šli za člověkem, který tu kampaň celou řídil. Jmenuje se Dominic Cummings. A řekli mu, tak Dominiku, tohle všechno byly keci. A on říkal, jo, to je pravda, to byly. Ale kdybych tu lež nepoužíval, tak bychom nevyhráli. Tak co na tom? Tak jako pokrčil rameny a prostě jde se dál. Anglie nebo Evropská unie je v krizi, protože pan Dominic Cummings prostě lhal. A ten člověk, který tuhle lež opakovaně opakoval, Boris Johnson, se za to stal zahraničním ministrem a teď dokonce se brzo může stát i ministerským předsedou. Jestli teda tohle není důvod k depresi, tak už nevím co. No, protože to je znovu prostě jako krize na všech frontách. To není, že jo, jenom prostě Zeman Klaus, což samo o sobě je samozřejmě depresivní. Že? Tak, tady byl dotaz, pak asi Květa, pak pán, pak tamhle pán a prosím, pamatujte si to. Pavla Karbíjen, já jsem jenom chtěla zareagovat na pana Šelce o těch vůdcích a hodnotách. Takže já si možná myslím, že když nejsou ti vůdci, kteří by ty hodnoty třeba představovali a ke kterým by ta společnost mohla zlížet, tam můžeme začít už třeba na školách, jo? Prostě od toho nejútlejšího věku, tak opravdu potom v té společnosti, když se dneska podíváte, tak buď se ještě nevyloupli, nebo asi nemají dobrý PR, anebo prostě v tuto chvíli nebo v delší dobu bych řekla, že jako postrádáme. A potom ve víru těch emocí a těch postfaktů se ztratíme a zvedneme ruku prostě na nesprávné straně. A prostě to má, to přesně no, většinou, no, společnost, no. Víte, v tom je, no, to, co říkáte, je naprosto pravda a je úplně zásadní, protože aby společnost se mohla normálně vyvíjet, tak musí mít ideály, musí mít hrdiny, musí mít lidi, k nímž vzhlíží. Kolik my těch hrdinů máme? Kolik máme těch ideálů, který jsou čistý, že jo, Gabčí Kubiš, tak prostě do nekonečna budeme mluvit o Gabčík a Kubiš. Já jsem jeden z těch, co o nich do nekonečna myslí, teda já tím žiju. Jo, celý život prostě, co mě od doby, kdy mě bylo 5 let, tak jsem prostě o tom věděl a furt jsem to prožíval. Ale pardon, tady je to skoro zprostý slovo, ale ideály a tato jména, zase to bylo, že zpochybňovaný minulým reživem a dneska nejsme schopni na to navázat, ne. Protože prostě s ohledem na ty represe, ne. Prostě ten hrdina je najednou zase filozofka. No, je to tak, no, je to, ale prostě bez ideálů, bez hrdinů se společnost nemůže normálně vyvíjet a v tom je právě zásadní rozdíl mezi tou současnou krizí v Americe a tou krizí tady. Že v Americe existuje občanská společnost. V okamžiku, kdy Trump vyhrál,
tak doslova 24 hodin později americké ulice amerických měst zaplavily ženy, které masově šly demonstrovat, co si o tady tom vulgárním člověku myslí. Jo? Kde byly ty korespondující paralelní demonstrace po tom, co pan prezident Klaus nám překládal z angličtiny určitá anglická slova? Jo? Kde byly ty demonstrace? Ty prostě se nekonaly. A dokonce ta čtvrtá cenová si říkala, aha, to je náš člověk, on mluví jako my, senzace, ještě jedno pivo, Franto. Jo. A to je právě nedostatek občanské společnosti, to je nedostatek ideálu a nedostatek taky idealismu, cynismus, totální cynismus. Prostě v Americe ta občanská společnost se mobilizuje, já dostávám denně desítky e-mailů od různých prostě kongresových kampaní, lidi se vrhají do politiky, lidi se derou o možnost prostě kandidovat v politice na místní a na vyšších úrovních, protože cítí určitou zodpovědnost za budoucnost jejich země. Zatímco tady čekáme, až co Francie, až co Anglie, abychom mohli jako pokrčit rameny a říct, co je na tom novýho, oni nás zase zradili, že jo. A samozřejmě, když takovýhle budem, tak oni nás určitě zase zradí, že jo. Kdo půjde někam umírat prostě masově za někoho, kdo vlastně ani neví, co chce. Květa, tak já jsem se hlásila další dobu a mezi tím předřečníci už řekli některé věci, které jsem chtěla říct, ale vy jste, pane profesore, říkal, že vlastně se podivujete nad tím, co leze z úst našim dvou prezidentům v řadě, tedy od Zemana dál. A já vlastně chci říct, že ani se tomu jako nedivím. Já se divím tomu, že to nevyvolává odpor. Respektive nevyvolává to odpor v takové míře, jak by se to zasloužilo, protože někdy mám pocit, že jak tedy bývalý prezident Klaus, tak teď tedy v nebývalé míře současný prezident jde za takovou hranu, že si říkám, to snad zkouší, jestli ještě budeme mlčet a my pořád mlčíme, tak jdou ještě dál. A taky, jako paní tady říkala, myslím si, že to je otázka, i vzdělávání, nevím, do jaké míry se na školách vlastně ten otisk naší historie, ta naše zkušenost, jak moc se to tam vlastně učí, jenom tak, že se jaksi ty dějiny nějak memorují, anebo jestli se o tom mluví v nějakém kontextu i současnosti, tak v tom vidím, že může být problém a potom taky, a vidíme to na našem teď odchodovším ministrovi financí, jakmile se začnou jakmile se začne používat marketing politický v té míře, jak se používá v jeho případě, a možná to pan Zeman používá, taky nevím, tak vlastně je to jenom otázka techniky, která se použije k tomu zmanipulování té většiny, která není vzdělaná, nebo je méně vzdělaná, nebo se tolik nezajímá, nebo kriticky není schopná přemýšlet, pak je to podle mě velmi jednoduché. A já si myslím, že i u vás, tedy ve státech ten Trump, že to bude nějak takhle. Mm-hmm. Vidím tu paralelu prostě toho politického marketingu úplně tvrdého. Je to prostě kšeft, jak prodat politika. Mm-hmm. Jak ho, a když to někdo umí. Mm-hmm. A nevím, jestli jste to viděli, to video natočené to s marketérem Babišem. Tak je to vlastně úplně jednoduché, protože tu podstatnou část té populace jsou schopni zpracovat. Mm-hmm. Samozřejmě máte znovu obrovskou pravdu. Hloubka, do jaké míry dneska můžou těhle političtí prodavači myšlenek nás zasáhnout, je úplně neuvěřitelná. Já mám k tomu rychlou osobní zkušenost. Moje dcera je běžkyně a já jí léta předplácím časopis o běhání. Jmenuje se to Runner's World. A já jsem si prostě jednoho dne jsem nějakým způsobem viděl doma ležet tenhle ten časopis, kde na titulní stránce byl člověk s takovým tím obscéně dokonalým tělem. Jako v šortkách, ale jinak prostě nahej,
jako teda boty taky měl, protože to byl běžec, že jo. Ale prostě bylo to takový to jako pornograficky dokonalý dělo, který je, já myslím, úplně jako nezajímavý pro normální lidi, jo. A pak jsem úplně náhodou narazil na stejné číslo tady toho časopisu někde v Krámě a tam byla prostě, že jo, já nevím, March 2015 nebo co, ale tam byla žena. A já jsem pochopil, že oni dneska mají různý ty přední stránky pro různý zákazníky. A prostě Anna Maria zjevně bude žena, jo? Tak oni pošlou tohleto jako obscéně dokonalý mužský tělo, protože to by na ní mohlo zabrat. Zatímco někoho, kdo se jmenuje Jack nebo Bill, tomu pošlou zase nějakou dámu prostě, která tam předstírá zájem v oběhání, ale ve skutečnosti je to nějaká modelka prostě, jo. A tohle je úplný počátek a teďkon to jde mnohem dál, protože oni díky e-mailům jsou dneska schopní zjistit, kdo třeba si předplácí časopis o, já nevím, lovu nebo střelných zbraní. Tak republikánská strana ho zavalí svýma inzerátama a žádostma o příspěvky na nějaké jejich prostě politické věci. Jo. A nebo oni dokážou monitorovat, na jaký webové stránky se díváte a podle toho jsou schopní předpovídat ideologicky, kde stojíte a manipulujou vás zase z tohle pohledu. Jo. Takže skutečně to, co říkáte, je naprosto pravda, že prostě z toho, co dřív byla bitva ideí nebo ideálů v politice, kdy prostě 2, 3, 4 různé strany mezi sebou bojovaly o to, který hodnotový systém je lepší pro voliče, tohle dávno prostě přestalo fungovat a z politiky se stává tato technická nějaká prostě manipulace, kdy tohle platí na ženy, tohle platí na muže, tohle platí na mladé, tohle platí na staré, tohle platí na bohaté, tohle platí na chudé a tak dále. Že? Tohle je jedna věc. Druhá věc, která mě napadá, co se týče demokracie, je, že já jsem si vždycky myslel, a možná, že jste si to taky mysleli sami, že demokracie je politický systém, v němž všichni svobodně můžeme hledat to, co je z našeho pohledu nejlepší, v naději, že potom kolektivně uděláme dobrý rozhodnutí. Jo, že prostě tady jsou třeba, nevím, Schwarzenberg, nebo jak se jmenoval? Schwarzenberg na jedné straně a Zeman na druhé straně a prostě lidi svobodně se rozhodnou, jako kdo z těch dvou je v mým zájmu. A to kolektivní moudro nakonec potom vítězí. I informováno nejenom tím vítězným proudem, ale i tím poraženým proudem. Jo? Ale tohle v Americe dávno přestalo fungovat, protože v Americe ty nejbohatší lidi jsou nejliberálnější. Ty bohatý lidi chtějí, aby bylo co nejvíc peněz na sociální programy, který oni sami absolutně nepotřebují. Bohatí lidi, těm nevadí, že platí daně. Oni dokonce chtějí platit ještě víc daní, aby bylo míň chudých. Protože to je nemorální, že někdo jde do postele a má hlad. Nebo těhotná žena neví, co bude jíst večer. Jo? Zatímco chudí lidi volej ty nejpravicovější extrémisty, kteří jim říkají v podstatě do tváře, až se dostaneme k moci, tak všechny tyhle programy seškrtáme. To všechno je prostě vyhazování peněz oknem. A ty lidi, kteří na těch programech žijou, říkají, jsem zase dobrý a jdou a volí je. Což se přesně teď stalo. Protože zaprvé Trump samozřejmě je zvolen neúspěšnými, rozhněvanými, chudými, bílými muži, kteří mají pocit, že jim ujel vlak.
A Trump poslal před asi 14 dny svůj první návrh vládního rozpočtu do kongresu, kde přesně těm jeho voličům totálně uříznul větev pod zadkem. Jo? Nebo vám dám další příklad. Žena, nadšená faninka Trumpa, dokonce pro něho prostě stála někde na rohu s nějakou cedulí, že jo, volte women for Trump a tak dále. Jo. Trump vyhrává, Trump se stává prezidentem, Trump vstupuje do Bílého domu, žena si mne ruce. Žena jednoho dne přichází domů, manžel k nenalezení. Žena volá policii, kde je manžel? A policie říká, no, my čekáme, kdy nám zavoláte. My jsme ho zrovna teď deportovali. Ukázalo se, že její manžel je ilegální přistěhovalec. Ta paní, která bojovala o zvolení Trumpa, teď má manžela v Mexiku, protože ho tam imigrační policie takhle v želízkách odvedla. Jak já, i já, jak můžu věřit v demokracii, když to teď úplně evidentně postrádá tenhle ten racionální komponent, který já jsem vždycky bral jako základ demokracie. Totiž, že když všichni budeme svobodně hledat naplnění svých tužeb, takže kolektivně na tom všichni budeme dobře. Ať ten náš názor v té politice vyhraje nebo prohraje, tak na tom všichni budeme dobře, protože to kolektivní moudro je větší než individuální, třeba i geniální názor. Ale já to tam prostě už teď nevidím. Je spousta lidí, kteří teď píšou ohromně zajímavé knihy o tom, že by prostě se ten volební systém měl radikálně změnit. Dokonce se mluví o tom, že by každý volič měl mít 4 hlasy. Někdo říká 2, někdo říká 4. To je matematicky ohromně složitý. Ale já myslím, že prostě budou změny před námi, které si dneska teď ani ještě neumíme představit. Jestli si už pamatujete, vy jste se ptal? Ne. Já jsem se ptal, ale už je to dlouho. Já se omlouvám, tempo večera a hloubka je, takže já si stoupnu, abych viděl. No konečně, asi jsem měl už dávno. Ale je to těžké, protože já chci taky poslouchat a soustředit, takže se teď omlouvám všem, které jsem v průběhu večera přehlédl. Mám smutnou zprávu, už asi máme čas jenom na posledních pár dotazů, protože já bych teďka dostal poměrně dlouhá cesta do úplných Čech. A takže někdo, kdo by byl opravdu mimořádně smutný, že nepoloží dotaz. Ale je tak smutný, ne mimořádně. Tak prosím. Pán profesor, já vás krátkou otázku. Co si myslíte o Rusku, jestli tam je nějaká možná politická změna teď, když je tam Navalny, protesty, anebo prostě ty lidé mají ty místa mají pohlídaný a bude to prostě všechno podlačené. Co si o tom myslíte? Nevím, já neznám budoucnost, ale když se dívám na rok 2011-2012, tak se zdá, že to bude úspěšně potlačeno. A že ta revolta, aby zvítězila, muselo by to být víc než pár desítek tisíc mladých inteligentních lidí s chytrými telefony. A museli by to být ti skuteční Rusové, kteří ale, obávám se, naprosto skočili Putinovi na špek, když jim říká, ano, já jsem v podstatě zničil naděje na nějakou ekonomickou reformu země. Ale za to vás chráním před homosexuálním manželstvím. Ja? A je to ale, byť je to neuvěřitelný, tak je to pravda, že když se zeptáte taxikáře ve Sverdlovsku, proč podporuje Trumpa, tak vám řekne, on nás chrání před tou špínou ze západu. Putina. Promiňte, co jsem řekl? Řekl jste Trumpa. A promiňte. Putina. A Pokud tohle se nezmění, tak já myslím, že ty protesty oni dokážou zlikvidovat. A jak s tím Navalným brutálně zacházejí, to jste jistě viděli, jak má zelenou tvář. Jo? Co se stalo s desítkama novinářů, to jistě taky víte. Litviněnko, Anna Politkovská, já, všichni tyhle lidi zavražděný.
otrávení jedem, polonium 210. Ta škála represivní je obrovská, takže v tomhle já nejsem optimista. Tady dotaz na kraji, tamhle vidím ruku a teď poprosím krátce. Já jenom jestli můžu, pane profesore, jak se baví ta americká administrativa nebo ty generálové bankéři, když přijdou za lajkem, jako je pan Trump, sedí tam s ním v křesle a on jim tam něco říká, ty si musí držet přece hlavu na čeho, nebo no. Ukloní se mu, nebo říkají, to je šílenec. Ne, tohle je úplně zásadní otázka. Shodou okolností na mojí katedře asi skutečně do nedávna byl generál se 4 hvězdama. Jo? To je vůbec největší možná dosažitelná hodnost v míru. Teda Bradley a Eisenhower, ty měli 5 hvězd, ale to bylo za války. Jo? Takže tohle je prostě obrovská šajba. Neznám brutálnějšího kritika Trumpa než tady toho člověka. Jo? Shodou okolností u mě na katedře jsou 2 lidi ze CIA. Neznám brutálnější kritiky Trumpa než tyhle ty lidi. To jsou všechno veliký vlastenci. Ale pozor, to jsou lidi, kteří už nejsou v CIA, kteří už nejsou v armádě. A ty, co tam jsou, to jsou prostě služebníci prezidenta. A já jsem to řekl hned po zvolení Trumpa, že jsem říkal, jako tak jako dosud to byla sranda pro pana prezidenta, nebo pro pana kandidáta Trumpa, ale on teď ráno přijde do Bílého domu a tam takhle před ním se postaví řada těch vyšňořených uniform a řeknou, pane generále, vy jste řekl, že utřeme podlahu s Islámským státem, tak dávejte rozkazy a jedem na ně. Jo. A on jako, co Islámský stát, kde to je? Jo. Tak otevře si počítač a teď jde do Googlu a hledá, kde je Sýrie. Jo. Aha, Sýrie je tohle a Sýrie je ono. Jo. Ono je to, anebo přece řekl, že důvod, proč Spojené státy na tom nejsou ekonomicky tak ideálně, jak on by si představoval, je to, že Čína krade a podvádí, že jo? Že prostě všechno to je ukradený Čínou. A on teď jako jen co vstoupí do Bílého domu, tak on těm Číňanům to ukáže. No tak jsem si představoval, jak právě ty bankéři, který jste zmínil, řeknou tak, pane prezidente, jdeme na ně, ne? Tak oni si podhodnocujou jejich měnu, aby tady mohli dumpingovým způsobem u nás prodávat, tak teď na ně vlítneme, že jo? Jenomže když na ně vlítneme v úvozovkách, tak najednou to tričko, který si koupíte za 7,20, bude stát 78,40. Jo? Protože to tričko už nebude z Číny, ale bude ho šít někde nějaký prostě Američan. No, to se těm americkým konzumentům taky jako nebude líbit. Jo? Takže ono to bylo mnohem jednodušší, než se do toho Bílého domu dostal, což samozřejmě dneska už vidí celý svět a doufám, že to vidí i on teda, no. Zatím byl dotaz. Já bych se rád zeptal, kdo jednou po Putinovi převezme moc v Rusku? Nevím. Aby se někdy Rusko stalo západní zemí, nebo aspoň dobře se západem spolupracovalo? Nevím. To jsou všechno úplně zásadní otázky. Celý dlouhý desítky let byla v Americe taková kulturní válka, jak se dívat na Sovětský svaz. Jestli Sovětský svaz je Rusko a pokračování ruských dějin, anebo jestli Sovětský svaz je v podstatě s Ruskem nemá nic, co dělat společný, nemá co společného, protože to byla v podstatě komunistická okupace Ruska. A komunismus vlastně není ruský, protože to je německá ideologie, kterou tam přinesl Karl Marx a podobně, že jo? Hegel a tohleto. A prostě tyhle ty dva tábory se nikdy nedohodly. Celá řada historiků jako byla právě jako na straně, že Sovětský svaz je pokračováním Ruska, ale lidi jako Solženicin a podobně velmi inteligentně argumentovali zase na druhé straně. A já osobně nejsem schopen vám říct, co si myslím. Já myslím, že je to takové jako asi teda ode mě trošku nedostatek odvahy, ale já si myslím, že to je někde mezi tím.
Jo? Jaká je budoucnost Ruska, prostě si neumím představit, ale když se podíváte na vzory, který pan Putin cituje, tak to jsou ohromně jako podivný lidi, většinou s nějakým fašistickým nebo neofašistickým šmrcnutím, hlavně v meziválečném období. Takže, pane profesore, abych rád navázal tady na mého předřečníka, na se dotazníka ohledně Ruska. Chtěl jsem se ptat, jestli z vašeho pohledu nedošlo trošku podcenění situace za éry Michaila Gorbačova, když vlastně nastartoval tu perestrojku. Jestli nedošlo podcenění ze strany Ameriky nějak využít tuhle situaci ve svůj prospěch v pozovkách, nebo ve prospěch toho, že končí ta studená válka. A dovolil vlastně nástup do Jelcin Putin, ale tu historii už znám. No to je samozřejmě zase úplně základní věc, zásadní, a děkuju za tu otázku. Důvod, proč se Spojené státy chovaly tak, jak se chovaly v roce 89, je, že na tu situaci vůbec nebyli připraveni. Američani si v podstatě zvykli na studenou válku. Kdykoliv Amerika měla se rozhodnout mezi možností využít slabosti v komunistickém bloku na jedné straně a stabilitou, tak Spojené státy si vždycky vybrali stabilitu. 53 ve východním Německu povstání, 56 v Polsku a v Maďarsku, 68 Československo, 1980 polská solidarita, 1981 vojenské právo v Polsku. Vždycky Spojené státy se postavily na stranu stability, i když to znamenalo, že prostě odmítali v podstatě zjevné příležitosti, jak komunismus nějakým způsobem změkčit nebo ho zeslabit. Jo? A najednou přišel pád berlínské zdi, kterou podle mého názoru naprosto nesmyslně spousta z nás chápe jako nějaké jako nezbytné vyvrcholení dějin, že jakoby k tomu nějakým hegelovským způsobem dějiny směřovaly. Ve skutečnosti to byla totální náhoda. K pádu berlínské zdi došlo omylem. Tehdy, jak možná si pamatujete ještě, byly demonstrace ve východním Německu lidí, kteří chtěli jít na návštěvu za příbuznými na druhé straně. A to východoněmecké politbyro mělo schůzi ten večer, kde se dohodli na velice komplikovaném systému, jak lidi se budou moct požádat o pas, podívat se za těma příbuznýma. A rozhodně nikdo si nepředstavoval nějaký pád zdi nebo konec východního Německa. To prostě nikoho nenapadlo. A to politbyro se dohodlo na nějakým takovým komunistickým textu a prostě zbalili věci a chystali se jít domů. Načež tam vběhnul nějaký tajemník a říkal: pánové, soudruzi, ještě neodcházejte, je tady spousta západních novinářů a ti chtějí položit otázku jednomu z vás. A teď tyhle ty velký šajbové komunistický se podívali na toho nejmladšího mezi nima, ten se jmenoval Šábovský. A řekli: tak ať tam jde Šábovský, ten je nejmladší. A Šábovský jako zčervenal a říkal: co já tam budu říkat, já nevím, co jim mám vykládat. A oni říkají: no tak tam přečti tuhle tu rezoluci. Jo? Tak Šábovský tam prostě šel, tam narvaný sál, americký, německý, francouzský, prostě novináři z celého světa, kamery, že jo, všude. A teď Šábovský nervózní, protože oni nebyli zvyklí na nějaký konfrontační situace s novináři, tam si sednul a takhle to najdete na YouTube. Takovýma třesoucíma rukama takhle drží ten cár papíru a čte tam tu nesmyslnou bolševickou rezoluci, který prostě není rozumět. To člověk musel být jeden z nich, aby jim rozuměl. Jo? A teď on to dočet. A samozřejmě ty Američani, naprosto negramotný jazykově, ty nevěděli vůbec, co ten chlap říkal. A jeden z nich, ohromně slavný americký novinář, taková jako osobnost prostě večerních zpráv, jmenoval se, on dodnes žije, jmenuje se Tom Brokaw, se takhle postavil a říkal: Herr Šábovský, kdy otevřete berlínskou zeď?
A Žábovský si říkal, jako to je na hlavu. Říkal, dneska večer. A šel domů. A prostě normálně odešel. Jo? A on to řekl jako vtip. Jo? A já si to nevymýšlím, tohle. Načež ty novináři všichni prostě nechápali, hlavně ty Američani, nechápali tenhle jako šibeniční humor. To, jo, to byla prostě střední Evropa, Middle Europa tady jako byla. Jo. A oni neměli tehdy ještě cell phones, ale měli takový ty obrovský mobilní telefony. Jo. A teď je prostě vytáhli a říkali jako titulek, Žábovský, dvojtečka, Berlínskou zeď otvíráme dnes večer. Jo. Načež všechny ty německé stanice to začaly prostě vysílat do východního Německa. Dokonce i Angela Merkel píše, nebo řekla prostě, že ona šla do sauny s nějakou kamarádkou a teď prostě někde slyšeli, že se bude otvírat berlínská zeď a že jako to okamžitě pochopili, že to je totální blbost, tak prostě šli do té sauny. Jo, takže ona prostě byla v sauně, jo. Ale spousta lidí nebyly jako ona a brzo tam bylo 100 lidí, 1000 lidí, 5000 lidí a byl tam nějaký Hauptmann. Jo. A ten Hauptmann prostě tam měl nějakých, já nevím, četu vojáků, nebo co to je četa, že jo, to bylo méně než četa. Prostě nějakých, já nevím, 15-20 vojáků a ty všichni totálně disciplinovaný, nikdo, žádný dezerce, nic takového. Ale tenhle ten Hauptmann furt tam prostě telefonoval těm nadřízeným, co má dělat. Jo? Protože ten DAF rostl, protože oni všichni měli ty transistorový rádia a tam ze západu prostě jim říkali, že večer se otevírá, že prostě končí berlínská zeď. Takže ten Hauptmann furt jako telefonoval, jako co má dělat s těma lidma. A ono to nebyla legrace, protože už předtím byla velká demonstrace v Lipsku a tam taky ten velitel telefonoval pro instrukce a z východního Berlína mu řekli střílet. Jo? A tam hrál senzační roli vynikající dirigent, jmenuje se Kurt Mazur, nevím, jestli jste o něm slyšeli, a ten Kurt Mazur, prostě vynikající dirigent, osobnost světová, on potom byl dirigentem Národního orchestru ve Washingtonu, ten šel za tady tím prostě šéfem těch vojáků v Leipzigu a řekl prostě, jestli začne střílet, tak to je konec světa. Tady prostě tam byly desítky tisíc lidí a když prostě začnou z těch kulometů do nich šít z nějakých střech, to by byl konec. Jo? A tenhle ten voják skutečně prostě ten rozkaz odmítl. Takže ten Hauptmann u té berlínské zdi byl velice opatrný. A on prostě nemohl žádného lampasáka nad sebou najít, kdo by měl odvahu mu říct, co dělat. A on, když prostě už po třetí to zkoušel a oni po třetí se mu zapřeli, tak on ten telefon vztekle položil a povídá alles auf. A ty vojáci prostě ustoupili. A první osobou, která prošla berlínskou zdí, byla dáma, který bylo skoro 80 let, měla takovej bledě modrej, dederonovej hábit, jako který si hodila jenom jako přes pyžamo, měla natáčky ve vlasech a šátek přesto a k tomu měla takový ty bačkory s takovýma těma pomponama, víte? Takový ty, jako, taková ta kulička, jako fousatá, jakoby, jo. A ten DAF byl tak jako disciplinovaný, že oni všichni ustoupili a nechali tu dámu projít první. A to byl konec studené války. Jo. A Američani prostě na tady to nebyli připravení. Oni měli na každou možnou věc nějaký takový šanon. Jo. Prostě, já nevím, Rusové obsadí a ne Nikaragu, tak my prostě šanon číslo 27 a teď tam nalistujeme, co budeme dělat, že jo. Rusko prostě ve Fulda, Varšavská smlouva prorazila ve Fuldě, tak šanon číslo 1, protože to byla tam ten první scénář a tady budeme dělat to a to. Ale tady ta dáma prostě prošla tou dírou a nikdo nevěděl, že taková věc nastane. A když to přišlo, tahle zpráva do Bílého domu, tak prezident Bush na to řekl, I'm not going to dance on the wall. Já na té zdi nebudu tancovat. Jo?
A to podle mého názoru je počátek té naší krize. Protože on nikdo na západě nebyl schopen říct senzace, hurá, vyhráli jsme. Jo? Nikdo tohle si netroufnul říct, protože nikdo nevěděl, co ten Sovětský svaz udělá. Že Sovětský svaz dál měl, já nevím, 27 tisíc nukleárních hlavic. To nebyla vůbec legrace, já se tomu Bushovi nesměju. Ono to nebyla legrace si jako z těch sovětčíků dělat srandu. A proto oni prostě v rukavičkách takhle jako pojďme, dohodneme se a co myslíte a jaká bude budoucnost. To byl úplně jiný konec války, než když prostě v Norimberku popravili nacisty a denacifikovalo se Německo, protože tam prostě to bylo černý a bílý. Zatímco tohle bylo takový jako různý odstíny šedi. A to je vlastně taky jako počátek té naší hodnotové krize, která podle mého názoru hraje tak zásadní úlohu v tom, že tady je Zeman a v Americe je prezident Trump. Budu doufat, že pan profesor Lukáš třeba až bude za rok, za dva zase v Čechách, že budeme mít to štěstí. Takže jestli jsou tu nezodpovězené otázky, snad bude prostor. Děkuji vám moc, že jste přijel. No děkuji, že jste mě pozval. Pro mě je to radost, pro mě je to privilegium.